O bože, díky Fole. Díky. All hail the mighty Falstar. Někde tu má být Varda. And his stick. Jak dlouhý respawn time mají? Teraz budú mať nejakých, že 400 000 všetci. Response? Inhibitor. Jo, nevím. 5 minut, myslím. Jo, to je docela dlouho. My si to má pamatovat. Moc čísel. Píči, ty Díky. ja som trošku rýchlo padol, no. To dáte, nie? Pozor na flank. Měli bychom se sjednotit. No právě, to se bojím. Prostě já teda zkusím, nebudu No, chodit myslím, že bychom nikoho, mohli spojit, kromě té katy, prostě na nich ty vole. Ty pičo. A měli Vardu. Jenom back. No, Teď jsou bez ulty, no. nemají ultiny, no. Do bot. Skoro. Kata nemá ulty, no jinak nemám. Co vám Dal vyšší? najviac DPS, Mimar a Čaftes. Ten paladin nám následol za 1,7 mega.